V Litoměřickém divadle Karla Hinka Máchy zazářila Hanna Maciuchová, a to v představení nazvaném Žena vlčí mák. Monodrama o ženě na Prahu sedmdesátky, která žije vzpomínkami a která má pocit, že už ji nic nemůže překvapit, sklidilo velký úspěch. Inscenaci na motivy knihy francouzské autorky režíroval Jaromír Janeček. Hlavní hrdinka se domnívá, že už je na sklonku života. Pak ale potká ještě o deset let staršího muže, než je ona sama, ke kterému pocítí velmi intenzivní a opětovanou lásku. Herecký koncert Hany Macuchové do Litoměřic přivezlo brněnské divadlo Bolka Polívky. Sama Hana Maciuchová prohlásila, že by všem ženám přála takovou lásku, jakou prožije hlavní hrdinka v tomto představení. Inscenace je podle ní o tom, že někdy stojí za to vymanit se z každodennosti života a z obvyklých rituálů a trochu riskovat. Protože láska se neptá a může vás potkat opravdu kdykoliv.